Trenére, co říkáte na základní skupinu pro Viktorii Plzeň? Tak, viděli jsme to, že není ani Evropské ligy ľahkého supera. Musím povedať, že je to hodně atraktivná skupina, skupina aj pre našich fanúškov, aj pre nás, no a budeme se snažit na to, aby jsme dokázali z té skupiny postupit. Měl jste předtím nějaký typy, koho chcete, nechcete, a je tam někdo z těch týmů, který jste chtěl? Tak určitě, jsou tam dva týmy, které jsem chtěl, a jeden tým, který jsem nechtěl. Výborně, co říkáte třeba na Vídeň, že vy jste působil v Rapidu, tak teď se pojede kousek vedle do Austrie? Tak toho super, já jsem právě chcel, nechcel jsem Salzburg, Rapid tu byl minulý rok, takže jsem si přijal samozřejmě rakouských mužstev v Austrii Vídeň. A je zřejmě asi největší lákadlo? No určitě největší jako favorit samozřejmě skupiny, ale pokusíme se urobit to, aby jsme dokázali z té skupiny postupit. Myslíte, že to je reálný takhle s těma soupeřema je potrápit a popracit o postup? Tak reálně samozřejmě víme, že všechno. Jsou to samozřejmě zložitý supery, ale budeme se snažit tak, aby jsme byli úspěšní.